Strana 64, cvičení 3, přečteme si zadání. Na obrázku je znázorněno, z čeho se skládá vzduch. No, tady teda vidím obrázek, ten je rozdělený na tři části barevné, modrou, hnědou, zelenou, ale že bych z tohohle zjistil, z čeho se skládá vzduch, úloha A, ze kterých plynů se skládá vzduch. Ale pozor, Tady je vysvobození, tady jsou vysvětlivky. Modrá barva znamená kyslík, hnědá barva znamená dusík a ta zelená, ten zelený kousek, to jsou ostatní plyny. Takže vzduch se skládá z kyslíku, z dusíku a z ostatních plynů. Je to tak? Z kyslíku, dusíku a ostatních plynů. Výborně. Kterého plynu je ve vzduchu obsaženo nejvíce? Tak tady největší část, to má... Hnědá barva, to, to je dusík, takže odpovídám. Ve vzduchu je nejvíce dusíku? Ano. Kterých plynů je ve vzduchu nejméně? No, tady neznatelná část zelená, takže nejméně je tady ostatních plynů. Ve vzduchu je nejméně ostatních plynů. Výborně, i když nebyla tato políčka popsána, ale tady, byly vysvětlevky, tak jsme to zvládli.